Krásný dobrý den. Já se jmenuji Petr Bichyně a rád bych vám dneska pověděl trošku o Google Analytics. O tom, jak se vlastně nastavit dříve, než se pustíte do nějakého měření a vyhodnocování. Protože pokud si ty Google Analytics dobře nenastavíte, tak přicházíte o velké množství informací, které by se vám dříve či později mohlo hodit. Ale dost o mě a pojďme se podívat na vás. Pojďte mi trošku ukázat nebo říct, kdo jste zač, kdo třeba jakoby Google Analytics si myslí, že ovládá aspoň trošilinku, je schopný se o to přihlásit a ví, jak fungují aspoň trochu. Skvělý. A kdo si myslí, že toho ví trochu víc, kdo zná třeba takový pojmy, jako jsou konverze, události a podobně, to už je trošku horší. A když ještě trochu přitvrdíme a něco jako třeba atribuční modely a podobně, tak koukám, to už je takový trochu zprostý slovo, ale nevadí, super. To je dobře, že, protože o tom moc dneska nebude a spíše to bude opravdu o tom si říct, co všechno je vůbec možné. A začnu hned z hurta a řeknu vám, že Google Analytics jsou úplně k ničemu. Což je to A a ještě k tomu teda přidám to B, pokud se je dobře nastavíte. Protože když se dobře nastavíte, jak už jsem říkal, těch informací dostanete třeba 20% oproti 100%, který byste byli schopni si Google Analytics dostat, kdybyste měli aspoň trošilinku nastavený. A spoustu těch nastavení, které vám tady budu dneska ukazovat, tak zvládnete sami, aniž byste o to museli zapojit programátora. Samozřejmě pak tam budou nějaký další, kde už je potřeba trošku spolupráce s programátorem, ale spousta těch věcí je opravdu jednoduchá a jde jenom o to vědět, že tam někde jsou a že si to můžete i sami poměrně jednoduše nastavit. Často, když vlastně třeba někomu pomáhám nastavit Google Analytics nebo s tím pracuju, tak se setkávám s věcí, že říkají, no jo, ale my ty data vůbec ničemu nepotřebujeme, k čemu nám budou. A často mají pravdu, že teďka v tenhle okamžik vám ty data nejsou k ničemu. Ale pokud vy si to nastavení neuděláte teďka a za 2 roky zjistíte, že byste chtěli ty Google Analytics používat trošku víc než jenom jako počítadlo, tak zjistíte, že vám ty data chybí. Takže i když ty data třeba nebudete potřebovat teď hned, tak si zkuste udělat aspoň pár těch základních nastavení, abyste potom nebyli smutní třeba za rok, za dva, když ty data nebudete mít a budete se muset cucat z prstu. Vlastně dneska se budeme hodně bavit o nastavení a je to přesně jakoby tady ta obrazovka, kde vidíte, že těch možností je tady opravdu velké množství a průběžně skoro v měsíčních nebo dvouměsíčních intervalech přibývají. Takže to rozhodně není konečný, ale na druhou stranu nemusíte být vyděšení, většinu z toho my normální lidi k ničemu nepotřebujeme. Jsou to pak jako pro nějaké pokročilejší věci. A vlastně, když si všimnete, tak jsou tady takové 3 části. Jedna se jmenuje účet, druhá služba a 3. výběr dat, což na první pohled vypadá trošilinku zmateně, ale když se podíváme, jaká je ta struktura, tak vlastně vidíte, že k tomu, abyste vůbec mohli nějaký data vyhodnocovat, což je tady dole až ta poslední úroveň výběr dat, tak musíte projít několika kroky. První je, potřebujete mít nějaký Google účet, ať už je to váš Gmail nebo Google účet na váš e-mail, to je jedno. Potom v okamžiku, kdy se zaregistrujete, tak vám vznikne Analytics účet, kde je dobrý vlastně pro každý projekt si založit zvlášť Analytics účet, abyste v tom neměli zmatek a pokud jste třeba webaři nebo agentura, tak vlastně pro každého klienta a projekt je dobrý mít zvlášť Analytics účet, aby se vám to nepletlo a v okamžiku, kdy ten klient se s vámi třeba rozloučí, abyste mu ty data mohli předat, protože ty data jsou majetkem vašeho klienta, ne váš takové agentury. Potom další věc je tady služba, což si můžete představit jako úroveň konkrétního webu nebo měřícího kódu, kde vlastně na úrovni té služby vlastně vy si vygenerujete měřící kód, který potom vložíte do všech stránek na webu. A poslední nejnižší úroveň je výběr dat. To je vlastně to, co potom vidíte, kde vidíte ty jednotlivé statistiky, grafy, tabulky a všechno ostatní. A vlastně dá se to použít proto, abyste se na ty data mohli podívat z trošku jiného pohledu. Jedna z možností, jak se to dá použít, je třeba v okamžiku, kdy máte web s jazykovými mutacemi, protože často nedává úplně smysl vlastně vyhodnocovat dohromady angličtinu, němčinu a češtinu, ale většinou vás zajímá, jak ty lidé fungují zvlášť na těch jednotlivých jazykových mutacích. A díky něčemu, čemu se říká filtry, k čemu se dostaneme za chvíli, tak jste schopni si ten provoz rozdělit do těch jednotlivých výběrů dat. Nebo to samé se dá použít třeba v okamžiku, kdy máte web na více subdoménách.
což je třeba typický příklad Západočeské univerzity, kde vlastně hlavní web je www.zču.cz, ale potom jednotlivé fakulty jsou na samostatných subdoménách, třeba fst.zču.cz, faf.zču.cz, a vlastně v okamžiku, kdy vám takhle běží, tak nedává úplně smysl to vyhodnocovat v jednom tom zobrazení nebo výběru dat dohromady, ale je možný si to po těch jednotlivých subdoménách rozdělit a dávat i přístupy potom zvlášť lidem z jednotlivých fakult, anebo se na to koukat třeba z rektorátu globálně za všechny weby. Což je jedna možnost, jak se to dá využít. A druhá možnost, pokud nic takového nepotřebujete, tak je dobré si vždycky založit ty výběry dat minimálně 3, a to z jednoho prostého důvodu. V okamžiku, kdy vám data do Google Analytics jednou spadnou, tak jsou tam na věky a už nemáte šanci jakýmkoliv způsobem změnit. A v okamžiku, kdybyste třeba udělali nějaký špatný nastavení a třeba půl roku, rok blbě měnili data a pak jste to zjistili, tak byste měli smůlu. Ale v okamžiku, kdy si vlastně uděláte jedno reportovací zobrazení nebo výběr dat, jak se tomu říká, oni ty jména se postupně mění v průběhu tak půl roku, tak vlastně budete mít jedno ostří, kde budete mít veškeré nastavení, které máte otestované právě v testovacím zobrazení, a jedno záložní, kam nedáváte žádné nastavení nic a teče vám tam jenom čistá data, ke kterým si můžete kdykoliv vrátit a zanalizovat si je třeba někde vedle v Excelu nebo kdekoliv jinde. Takže první doporučení, vždycky, když se zakládáte Google Analytics, tak si vytvořte 3 výběry dat, abyste později nelitovali, že máte nějaký zničený data. Další jednoduchá věc, kterou si můžete nastavit velice rychle, je nastavení časového pásma. Protože to časové pásmo se potom používá při vyhodnocování a v okamžiku, kdy se nenastavíte, tak v tom výchozím stavu je nastavený pacifický čas, který je nějakých 8 hodin mimo nás, a vlastně pak by se vám stávalo, že by vám většina lidí chodila na web v noci z pohledu Google Analytics, protože byste měli nastavený čas z Pacifiku, takže na to taky pozor, stačí si tam jednoduše nastavit Prahu a od té doby už vám tečou data, které dávají smysl, co se týká času. Další zajímavou věcí, která je vlastně Google Analytics, jsou přístupové práva, kde vlastně tam máte několik úrovní, jak ty práva můžete nastavit. Vlastně dají se nastavit na úrovni všech těch 3 skupin, jak na úrovni účtu, služby, tak výběru dat, a vlastně k tomu, jak to nastavit, tak máte několik možností. Vlastně jsou tam nějaké možnosti od toho, že tam je analyzovat a číst, což je ta nejnižší volba, vlastně jako právo, kde ty lidi s tím Google Analytics nemůžou dělat vůbec nic, můžou se jenom zobrazovat a nemůžou tam nic velkého nastavovat nebo přenastavovat. Potom je to vlastně prostřední, kde je nějaká spolupráce a upravovat, kde ty lidé můžou si tam dělat nějaké vlastní věci, ale nic, co by ovlivňovalo celkově měření. Potom ta nejvyšší je upravovat, kdy vlastně ty lidi můžou přidávat další výběry dat, změnit cíle, filtry a tak dále. A na to velký pozor, komu takovýhle práva dáváte. Protože v okamžiku, kdy se v tom začne hrabat někdo, kdo tomu nerozumí, tak to může ošklivým způsobem rozbít. Je docela dobrá strategie mít ve firmě vždycky jedno člověka, který má nejvyšší práva, a cokoliv je potřeba, tak jde vždycky přes něj, aby se do toho nemontovalo víc lidí a zbytečně to nerozbili. A poslední vlastně jakoby samostatná úroveň je správa uživatelů, kdy vlastně člověk, který má tyto práva, může přidávat a ubírat další uživatele. Na to taky pozor, komu takovýhle právo předělujete. Ve okamžiku, kdy tomu nikomu ty práva dáte, tak on zase je může odebrat vám, takže se vám může jednoduše stát, že prostě pak už nebudete mít žádný Google Analytics. Takže na to trošku pozor. A v okamžiku, kdy vlastně nějakým způsobem spolupracujete s externisty, tak jim stačí vlastně většinou na úrovni toho výběru dat, jim přistupně ten reportovací výběr dat, ze kterého vlastně oni čerpají, a oni většinou nic víc nepotřebují. Takže to je jedna věc. A druhá věc ještě tady jsou e-maily. A vlastně ty e-maily, ke kterým vlastně vydáváte přístupy, tak tady já doporučuji, aby to bylo co nejvíc svázané s firmním e-mailem, pokud je to vlastně v rámci firmy. Když tam budete mít martin@gmail.com, pepa@seznam.cz, tak po půl roce nebudete vědět, komu ty přístupy patří. A v okamžiku, kdy tam budete mít prostě bechyně@webstory, tak budete vědět, že to patří bechyněmu z webstory, a v okamžiku, kdy spolu třeba přestane spolupracovat, tak prostě vezmete a ty přístupy smažete. Protože z mýho pohledu ty data v Google Analytics, pokud vlastně děláte biznis na webu, tak jsou skoro stejně důležitý jako třeba výpis banky. A ty taky jako nikomu jen tak na potkání nedáváte a nenecháváte mu je, když přestanete spolupracovat. Takže na to pozor, a až přijdete domů, tak se zkuste podívat, kdo všechno má k vašim Google Analytics přístupy, a možná budete překvapený.
kdo všechno tam ještě je a s kým už dlouho nespolupracujete. Potom další věc, kterou si můžete poměrně jednoduše nastavit, je interní vyhledávání. Pokud máte na stránkách vyhledávací políčko, tak si můžete poměrně jednoduše nastavit to, abyste sledovali, co lidé na vašem webu hledají a na základě toho to zkusili nějak vyhodnocovat a vylepšovat web. K tomu, abyste to nastavili, tak vám stačí pár kroků. První co, tak vlastně najdete vyhledávací políčko a zadáváte tam nějaký text, jedno úplně jaký. Potom, co to odešlete a máte to nějakým způsobem dobře nastavený, tak vlastně v adresním řádku vidíte adresu, kde nakonec, na konci nebo někde uprostřed byste měl objevit to vaše slovo a je to v páru s nějakým jménem parametru, kdy je název, rovná se a ta hodnota a nás zajímá ten název. Nás zajímá tady to kvé. Potom to kvé vezmeme a v tom nastavení zobrazení je dole interní vyhledávání, kde si to kvé nastavíme. U vás to může být třeba search text nebo cokoliv jiného. Dáte uložit a od té doby vlastně sledujete, co lidé na vašem webu hledají. A to v několika možnostech. První možnost je, že sledujete vlastně, jaký ty konkrétní slova zadávají a v kolika, jaké množství a jak se potom na webu chovají. Jestli potom dál pokračují na webu, nebo upřesňují to vyhledávání, a nebo rovnou odcházejí, protože nejsou spokojení. Obecně lidi hledají zhruba ve dvou základních případech. Ten první je v okamžiku, kdy jsou líní a nechtějí váš web procházet, tak zadají do vyhledávacího políčka, co je zajímá a čekají, že to na ně vypadne. A druhá možnost je, že se ztratili a jako poslední možnost, než z vašeho webu utečou, tak zkouší ještě to najít přes vyhledávací políčko. A k tomu je tady další report, kde vlastně vy jste schopni sledovat, na jakých konkrétních stránkách to ty lidi vyhledávají. A v okamžiku, kdy třeba hodně vyhledávání bude z nějaké, když budete třeba e-shop a bude nějaké vyhledávání z nějaké konkrétní kategorie, nějakého třeba konkrétního výrobku nebo něčeho, co by tam mělo být, ale lidi to nemohou najít, tak je to pro vás signál, že vlastně by tu kategorii třeba chtěl upravit tak, aby to ty lidi mohli příště lépe najít. Samozřejmě v okamžiku, kdy tam to hledání bude 3x, 4x, tak to asi není vypovídající, ale když tam prostě budete mít 100x nějaký konkrétní třeba název výrobku, který ty lidi nemůžou najít, tak už je na zamyšlení, jestli jim trošku nepomoct a nedat to trošku výše nebo trošku zvýraznit, aby to mohli najít. Takže to máme vyhledávání. A další, co jsme schopni nastavit, jsou demografické údaje. A vlastně trošku začít sledovat, co ty lidi, nebo kdo jsou ty lidi, kteří na váš web chodí, nejen z pohledu toho, jaký mají prohlížeč, jaký mají počítač a kde bydlí, nebo odkud si váš web prohlížejí, ale i z pohledu toho, jak jsou starý, jestli jsou muži, ženy a jaký mají zájmy. Vlastně v okamžiku, kdy si jednoduchým způsobem nastavíte sledování demografických údajů, tak jste schopni zjišťovat, v jakém věku se pohybují vaši návštěvníci webu, muži, jestli jsou muži, ženy a i jak se to časové rozvrstlení mění v čase. K tomu, abyste něco takového mohli nastavit, tak vám stačí dva jednoduché kroky. První si v demografických údajích zatrhnout, že to chcete aktivovat, a druhý vlastně změnit měřící kód, což potom pošlete na základě nějakých instrukcí programátorovi, on vám to změní na webu a od té doby vlastně sledujete demografické údaje a můžete na základě toho vyhodnocovat. Potom další velkou kapitolou, co tady máme, tak jsou filtry. Filtry je takový trošku kouzelná věc a dá se s ní dělat úplně neskutečné věci. Filtr si můžete představit přesně jako cedník, kde ze zhora lejete veškerý provoz, a na základě podmínek, které v tom cedníku máte, vám potom ty data padají buď třeba do jednotlivých zobrazení, nebo je nějakým způsobem modifikujete. Těch věcí, jakým způsobem s tím pracovat, je několik. První taková jednoduchá věc jsou nějaké třeba základní filtry, kdy třeba chcete vyloučit vlastní provoz vlastně z návštěvnosti webu. Co se budeme povídat, často jsme jakoby nejčastějšími návštěvníky našich webů a pokud jste třeba z větší firmy, tak vám to může ošklivým způsobem zkreslit statistiky. V jednom nejmenovaném nakladatelství jsme právě zakázali přístup z jejich IP adres a ošklivým způsobem jim klesla návštěvnost a pak jsme zjistili, že vlastně všichni měli povinně jako domovskou stránku nastavenou homepage toho webu. Takže pak přišlo jako pěkných pár návštěv denně. Takže na to pozor a vlastně tím, že si vlastně nastavíte jenom z jaký IP adresy se nemají započítávat vaše přístupy, tak vlastně už tam nebudete započtený. Tady jenom velký pozor, jedná se o pevnou IP adresu.
Pokud nemáte pevnou IP adresu, tak tohle nenastavujte, protože byste si vyřadili třeba půlku města nebo celého providera, pokud má jednu penkovní IP adresu. Pokud to nemáte, tak na to existuje jiná možnost, a to je nainstalovat si plugin třeba do Firefoxu nebo do Chromu, který automaticky vylouší vaši návštěvnost ze statistik, pokud máte přístupy k tím konkrétním Google Analytics toho webu. Takže to jsou takový jednoduchý filtry, který můžete použít, anebo můžete použít pokročilejší filtry, kde už to začíná být trošku zajímavější. A je to o tom, že vlastně vy si můžete jakýkoliv boxíky, který vlastně, nebo data, které vám do Google Analytics tečou, jakým způsobem jakkoliv modifikovat a nějakým způsobem se třeba předělat. Třeba jedna ukázka, co je tady, tak je plný referer stránky, protože v okamžiku, kdy třeba na vaše stránky chodí lidi třeba přes diskuze, tak vlastně Google Analytics nezaznamenávají většinou to, co je moc za parametrem, jako ten referer. A pak vidíte, že třeba spousta lidí vám přišlo doména.cz/diskuze.php, což vás jako úplně nenaplní, protože vás zajímá, z jaký konkrétní diskuze se o vás mluví a jestli dobře nebo špatně. A díky tomu, že si tady jako jednoduchým způsobem nastavíte nějaké věci, tak jste pak schopni vidět tu plnou adresu, aniž byste museli s tím nějak víc laborovat. Potom vlastně jako třeba, co se dá použít jako pokročilé filtry, tak je v okamžiku, kdy máte e-shop a nakupujete nebo propagujete se na Hebrejce, tak jste si jistě všimli, že vlastně Hebrejka má co oddělení to konkrétní subdoména, třeba auta.hebrejka.cz, hračky.hebrejka.cz a podobně. A v okamžiku, kdy vlastně máte nějaký větší e-shop a jste třeba přes 20, 30, 40 oddělení, tak tam tu Hebrejku ve zdrojové návštěvnosti máte třeba 40x, 50x, což samozřejmě jako není úplně optimální a trošku to zkresluje, nebo ten pohled na data. Pomocí nějaký série takovýchhle pokročilých filtrů jste schopný vlastně udělat to, že tu Hebrejku vidíte jako jeden zdroj návštěvnosti. Vlastně v Medio.cz o tom napsali výborný článek, který vám potom když tak nalinkuju někde na blogu a můžete se podívat. A jsou to fakt jako už skoro čáry. Fakt jako hodně zajímavá věc. Potom jeden takový lehčí tip, a to je vlastně v Google Analytics máte možnost si komentovat, co se děje na vašem webu a jakým způsobem vlastně, nebo cokoliv ovlivnilo vaši návštěvnost. Když se podíváte na takovýhle graf, tak tady vidíte, že prostě tady něco vyskočilo, návštěvnost, a samozřejmě asi jakoby jsme schopní dohledat v těch analyticsech, co se stalo, ale už je to takový trošku složitější práce. Ale protože jsem poctivý a píšu si komentáře, tak jsem pak schopný se vlastně rozkliknout komentáře, které jsou pod každým takovýhle grafem, a vidíte přesně, co se který den dělo a jakým způsobem to ovlivnilo vaši návštěvnost. Což vám může hodně pomoci, pokud třeba děláte často nějaký reklamní akce nebo něco podobného, abyste zpětně byli schopni vyhodnotit, proč vám návštěvnost rostla, klesala a tak dále. Já třeba osobně tady to používám v okamžiku, kdy spouštím nějakou reklamní kampaň, dělám nějaké větší úpravy na webu nebo měřící kódy Google Analytics, abych byl zpětně schopný říct, že v tenhle daný den se něco stalo a proto to ovlivnilo návštěvnost, ať už nahoru nebo dolů. Potom, když trošku zesložitíme, tak vlastně Google Analytics má něco, čemu říkají události. Událost je pro Google Analytics něco, což je nějaká akce, která není načtení stránky. Jako třeba stažení souboru, kliknutí na banner, kliknutí na tlačítko, odchod z webu nebo cokoliv dalšího, co vlastně jakoby pro Google Analytics není načtení stránky. Tady už to teda není o tom, že byste se naklikali tady nebo sami, ale je potřeba vlastně k tomu spolupráce s programátorem, protože na ty jednotlivé akce musí spouštět pomocí nějakého kusu JavaScriptu, který musí vložit do stránek na nějaké konkrétní místa. A díky tomu jste pak schopni měřit úplně neskutečné věci. Třeba často se vlastně jakoby na webech používá nějaký slider, a vedou se dlouhé filozofické debaty o tom, jestli je slider k ničemu nebo není. A nikdy ta debata jako nemá úplně konce, protože jsou to pořád jenom dojmy. Ale vy díky Google Analytics a událostem jste schopni si změřit, jestli na to lidi opravdu klikají. Jestli opravdu jako klikají na ty třeba druhý, třetí články, jestli klikají na tu navigaci a podobně. To všechno jsou věci, které jste díky tomu schopni měřit a na základě toho vyhodnotit. A pak už to není o tom, že ta debata je filozofická, ale je to přesně o tom, že máte data, nad kterými si můžete bavit a zjistit, že třeba na druhý slide už se skoro nikdo nedostane. A pak je otázka, jestli má cenu tam ten slider mít nebo ne.
Tohle je třeba věc, která může hodně pomoct při nějakém vašem rozhodování, při úpravě designu. A pokud jste z agentury, tak v debatě o tom, jestli opravdu ten slider jo nebo ne. Vždycky je to asi web od webu, nedá se to říct nějak jako dopředu. Nebo druhá věc, která vám může perfektně pomoct při naměření událostí, je měření dlouhých stránek, vlastně one page site, kdy vlastně v tom základu vy nejste schopni změřit skoro nic, protože to stránka, která se jednou načte a je dlouhá jako týden a vlastně vy nevíte, jestli ty lidi se vůbec jako pohnuli na tom webu, dostali se až dolů a jestli třeba viděli ten formulář na objednání, který je až tady úplně dole. A pomocí vlastně nějakého jQuery pluginu, který za vás automaticky posílá události, když se hýbete po stránce, tak jste schopný vlastně vyhodnotit, kolik lidí se dostalo třeba i na můj profil, nebo až třeba sem dolů na konkrétní kontaktní formulář nebo objednávkový formulář. A vlastně na základě toho jste potom schopný přesně vyhodnotit, kde vám ty lidi odpadají, aniž byste vlastně museli znova načítat stránku nebo cokoliv dalšího. Což si myslím, že je pro spoustu lidí poměrně jako zajímavá věc. Ty one-page sajty jsou hodně populární a málo kdo je umí nějakým způsobem vyhodnotit. Další věc je vyhodnocování cílů. Většina z nás, když děláme weby, tak je děláme proto, aby nám něco přinesli. A to, jestli nám to přinesli nebo nepřinesli, tak si potřebujeme nějakým způsobem změřit. A přesně k tomu slouží Google Analytics cíle. Že vlastně vy jste schopný, když se stane nějaká událost, třeba v e-shopu je to nákup, nebo v okamžiku, kdy budete mít třeba prezentační web, tak vás zajímá třeba odeslání kontaktního formuláře, když budete mít blog, tak vás zajímá třeba, že si člověk přečte víc než 5 článků nebo stráví na webu nějakou dobu a tak dále. Těch možností je tam nepřeberné množství a díky vlastně tomu nastavení jste pak schopní si vyhodnocovat, jestli ty lidé opravdu dokončují ty akce, které vy po nich chcete na tom webu a výsledku si vyhodnocovat, jestli ten web je nebo není úspěšný. A to si uděláte tak, že vlastně v nastavení si můžete nastavit cíle, kdy vlastně pokud je třeba tady to e-shop, tak jste schopný si měřit cestu k tomu cíli. Že vlastně jste schopný vyhodnocovat nejen to, jestli se to stalo nebo nestalo, ale vlastně tu cestu od okamžiku, kdy si člověk vložil zboží do nákupního košíku až po tu část, kdy si zobrazil stránku děkujeme za váš nákup. A díky tomu, že si tam vlastně tu cestu vypíšete, tak jste pak schopný vyhodnocovat, jakým způsobem vlastně vám ten nákupní proces funguje a kde vám ty lidi nejčastěji odpadají. Jestli je to třeba rovnou košíku nebo při zadání údajů nebo až dole při rekapitulaci. A vidíte, jak úspěšná je ta vaše cesta od toho začátku, kdy ten člověk vstoupil do toho košíku, až po ten konec, kdy vlastně tu objednávku dokončil. A když pak zjistíte, že vám půlka lidí odpadá při rekapitulaci třeba, tak si můžete říct jasně, tak asi už si myslí, že mají dokončeno a bude muset změnit design, aby pochopili, že to má ještě potvrdit. A nebo ten krok úplně vyhodit a rovnou jim tu objednávku odeslat. To je věc vlastně v okamžiku, kdy máte třeba klasické weby. Ale v okamžiku, kdy máte e-shop, tak se vám otevírá ještě úplně neskutečný další rozměr a to je rozměr peněz. Protože doteďka vlastně jsme schopni vyhodnocovat, že ten člověk na web přišel a udělal nějakou akci. A jsme schopni jakoby počítat, kolik těch akcí se stalo. Ale to, že někdo udělal 20 na vašem e-shopu třeba 20 objednávek, je jako super, ale moc to neříká o tom, jestli jste na tom vydělali nebo prodělali. Ale v okamžiku, kdy si nastavíte měření elektronického obchodu, což už zase není jenom o tom, že se naklikáte, ale je potřeba si to napřed zapnout v tom nastavení a následně na děkovací stránku vám programátor vloží měřící kód, kterým vlastně vy do Google Analytics odesíláte informace o objednávce, že ta objednávka byla dokončena a jaký zboží si kdo koupil. A díky tady tomu vlastně jste potom schopný najednou všem těm statistikám, které v těch Google Analytics vidíte, dát ještě rozměr těch peněz. Protože je mnohem zajímavější sledovat, že třeba kampaň ze seznamu vám přinesla 20 000 obratů a třeba z kampaň na Facebooku třeba 10 000. A porovnávat si přesně jakoby hodnotu těch objednávek a hodnotu těch jednotlivých zdrojů návštěvnosti přes lidi, kteří k vám chodí z těch jednotlivých zdrojů. A pak můžete vyhodnocovat, jestli to je nebo není úspěšná kampaň. A potom další věc, už je trošku někde jinde, a je to o tom, že Google Analytics je skvělý, že z nich ty data můžete jakým způsobem čerpat, tak na druhou stranu ty data do nich můžete posílat. Což vám může dát jakoby další rozměr pro vaší práci. Když se podíváme na to, jakým způsobem ty data z Google Analytics čerpat,
vlastně vy jste schopný přes nějaký API a nějaký programy třeba si natáhnout ty data automaticky do Excelu. Třeba tohle je udělaný přes plugin Excellent Analytics, který si do Excelu nainstalujete jednoduše a potom jste schopný si z toho vytáhat data, jaký potřebujete. Tohle je třeba ukázka KPI reportu od Adama Juráka, který dal k dispozici a vlastně na základě pár dat, který si do toho každý měsíc natáháte, tak jste schopný si dělat nějaký dlouhodobý reporty, jakým způsobem vám funguje e-shop. A co je super, tak jste schopný k tomu přidat další data, které vy v Google Analytics nemáte. Jako jsou třeba náklady za zbožový vyhledávače nebo něco podobného, co tam vlastně z první řady není, ale vlastně nevidíte tu konkrétní úspěšnost a výnosnost. Což je jedna možnost, je třeba ten Excel Analytics, nebo existuje třeba ještě Supermetrics, anebo přímo nástroj vlastně do Google Docs, který má vlastně od Google plugin pro Google Analytics, kterým si ty data můžete taky jednoduše tahat třeba do Google Docs a tam je nějakým způsobem dál zpracovat, nebo je poslat někam ještě dál. Na druhou stranu, vy jste schopný do těch Google Analytics ty data nějakým způsobem zase posílat nazpátek. A to v několika případech. První je, že to můžete propojit s některými nástroji od Google. První důležitá věc, že se to dá propojit právě s nástrojem pro webmastery Google Webmaster Tools a následně vlastně vy v Google Analytics vidíte klíčové slova, které lidé zadávají na Google, když vás hledají. Nebo kolikrát se zobrazujete vy nějaké konkrétní klíčové slova. Potom, co Google začal omezovat nějakým způsobem vlastně zobrazení klíčových slov, které vy vidíte v Google Analytics, v dnešní době už nevidíte skoro žádný, tak tohle je jeden z mála způsobů, jakým způsobem vlastně vy můžete vidět to, co vlastně lidi hledají na vašem, nebo jakým způsobem vás hledají na Google. Což je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně vy si ty Google Analytics můžete propojit s AdWords a vlastně spoustu dat, který vlastně vy máte v AdWords, tak si můžete tahat do Google Analytics a naopak zase z Google Analytics do AdWords a vlastně si ty data rozšiřovat. Což je další poměrně zajímavá možnost, pokud takhle inzerujete. A další možnost je vlastně si do Google Analytics stahat data o nákladech, což už teda není úplně jako jednoduchá záležitost často a občas je mnohem jednodušší opravdu ty data si vytáhnout někam vedle do Excelu a spárovat si to někde vedle. Tak, teďka jsme si povídali o Google Analytics, což vlastně jakoby pokud se dělají nějaký trošilinku složitější nastavení, tak už to není úplně sranda, je potřeba do toho nějakým způsobem více zapojit programátora, což ne vždycky jakoby bývá sranda a pokud třeba mají programátoři release webu jednou za 14 dní, jednou za měsíc, tak tam dodastavit nějaký měřící kód občas bývá trošilinku problém. Ale Google přišel s Tag Managerem, který vlastně jakoby tady to nějakým způsobem za nás trošilinku řeší. A je to o tom, že vlastně, když máme web, tak první co, tak chcete měřit návštěvnost pomocí Google Analytics. Pak začnete třeba propagovat na Facebooku a přijdete na to, že potřebujete vkládat třeba nějaký měřící kódy remarketingu v Facebooku, publikum, konverzní kódy z Facebooku a tak dál. A jsou to věci, které musíte vygenerovat, poslat programátorovi, on tam vloží, vy to zkontrolujete a může to trvat poměrně dlouho. Potom můžete třeba do toho vkládat třeba měřící kódy z AdWords, ze zbožových vyhledávačů a těch měřící kódů, který dneska na webu vkládáme, je poměrně dost. A je poměrně oprus to pokaždý posílat po jednom programátorovi. Lepší varianta je pořídit si Google Tag Manager, který vlastně jakoby tady to všechno dělá za vás. Je to vlastně, dá se říct, takový webový rozhraní na správu jednotlivých měřících kódů, kam si vlastně jednoduchým způsobem ty jednotlivý měřící kódy vkládáte a na web se vloží vlastně akorát jediný měřící kód toho Google Tag Manageru a všechny ostatní věci kolem toho už ten Tag Manager zařídí za vás, jako je spouštění v konkrétní okamžik a nějakým způsobem, jak to manažovat, aby to mohlo fungovat. Už to teda není o tom si to jenom naklikat, ten nástroj už je trošku složitější, ale při větších webech vám to ušetří neskutečné množství práce právě z toho pohledu, že vlastně vám zjednodušuje tu komunikaci s programátorem a vlastně ho to nějakým způsobem vynecháváte. Vlastně to rozhraní vypadá nějakým takovým způsobem. Teďka ještě se připravuje nový rozhraní, který vypadá ještě trošku jinak a vlastně jsou tady takové základní věci. První jsou značky, co jsou ty konkrétní měřící kódy, které vlastně vy vkládáte, které máte tady třeba vypsané, třeba Google Analytics, AdWords, S-Click a tak dále. Potom tam máte pravidla, což vlastně říkáte, kdy se ten konkrétní měřící kód má spustit.
což může být třeba jenom na úvodní stránce nebo právě jenom na děkovací stránce při dokončení objednávky nebo kdykoliv jindy. A pak jsou tady makra, kam si vlastně vy můžete načítat nějaký další proměnný a s nimi pracovat a na základě toho vlastně zase lepším způsobem spouští měřící kódy anebo si přepisovat nějaký data právě třeba do Google Analytics a podobně. Což je tady jaký výhoda, tak tam funguje něco, čemu se říká data layer, což je vlastně jaký rozhraní mezi vámi, programátorem a webem, kde vám vlastně programátor na jednom místě nasype ty data, které potřebujete do webu a vy se přes ten tag manager potom jste schopni vytáhnout a pracovat s nimi, aby vlastně jste nemuseli pro každý měřící kód je požadovat znovu. Což může jakoby přinést poměrně jako velkou úsporu času. Tady už se postupně blížím ke konci, co jsem vám dneska chtěl říct. A jsem to trošku rychleji, než jsem čekal. Takže díky za pozornost. Pokud budete chtít, tak vlastně, nebo by vás Google Analytics zajímali, tak pořádám kurzy Google Analytics v rámci Web Studio Academy, kdy nejbližší termín je teďka ve středu v Plzni. A první dva lidi, kteří mi pošlou přímou zprávu na Twitteru, tak pozvu zadarmo. Takže benefit je mít Twitter. A pokud se zajímáte o weby nebo obecně o UX, tak jednou za měsíc zhruba pořádáme v Plzni UX Monday, kdy aktuální termín je 13. dubna a bude to o startupech. Vlastně jsme sezvali všechny plzeňské startupy, o kterých jsme zjistili, že jich je nakonec asi 15 nebo 16. A vlastně bude to takový první setkání startupů, kde si můžeme společně popovídat a navázat kontakty. Takže díky za pozornost a přeju dobrou chuť při obědu a pěkný zbytek barcampu. A pokud má někdo otázky, koukám, že Kamil má otázku. Já mám dvě otázky. První se nějak řešit, když má velká firma proxy servery v jednom městě, tak potom vidím, že mi přicházejí všechny z jednoho místa. Lze to nějak obejít? Nejde to obejít. Vlastně mývají to třeba i provideri, že já třeba mám v Klatově Creo Media a tváří se to jako, že jsem z Olomouce. Takže to bohužel být nejde. Druhá otázka, můžu sledovat, jako pokud lidi jsou přihlášeni do Google, eviduje mi to nějakým způsobem, jako bych přímo viděl, kdo tam chodí? To bohužel ne. To bohužel nejde. Vlastně Google Analytics jsou o tom, že se tam nesmí ukládat žádný data, které by identifikovaly konkrétní člověka. Samozřejmě se to dá potom obejít něčím, čemu se říká user ID, kde jsi schopný si tam načítat nějaký data, ale zase by to mělo být anonymizovaný, že by tam neměly být osobní údaje přímo Google Analytics. Neměly by tam být třeba e-maily, jména a podobně. Ale už nikdo neříká, že si nemůže napsat XYZ a nikde si to v nějakém CRMku nebo vedle přeložit, co to XYZ znamená za konkrétního člověka. Takže dá se s ním pracovat, ale je to jakoby omezený. Jakoby opravdu Google Analytics nejsou k tomu, aby se byly jakoby na konkrétní sledování konkrétních lidí. Na to jsou asi jiný nástroje. Tak jo, díky moc a užijte si oběd a zbytek.